Nerozmazlovat děti? Už jsi z ní dala tady tu otázku, zda je rozmazluješ a jsi správný rodič? Není to o tom, zda jim dáváš hodně moc věcí. Dávej jim prosím tě všechno, svoji lásku, všechno. Ale ten problém a klíč je v tom, zda hodně vyžaduješ. Protože ty toky musí být vyrovnané. Stejně jako je zákon zachování energie, tak i tohleto, karma je zdarma, funguje v rodině. Dávej hodně, ale vyžaduj stejné množství, aby to dítě si zvyklo na to, že nic není zadarmo, že ani láska není zadarmo, že to je o tom, zda on plní nějaká očekávání. Zda dává a přispívá té rodině, aby lépe fungovala, přežívala, uklidí si po sobě, dává ti úsměvy na tváři a tak dále. Uč ho správné férové věci a uvidíš, že budeš úspěšný ty i tvoje dítě.